třetí vůz, jeďte za druhým vozem. Ale jedou k tomu rybníku, co je za Lidlem, no? Jo. Rozumím. Takhle jsme jednou jeli u nás u Čárny. Jo. Máme si brát vysílačky. No. Normálně tady cestou dolů, ne? No, jak jim říkat, jo? Po čelní cestě dolů pojedeš, Normálně na to na Kuháč a na Přezinky nahoru, jo? Je to až tady po té trávě nahoru. A je to tam, jak už jsme jednou byli, dá si to pamatuješ. Jak jim říkat? Odpočí za Lidlem na světelný doleva, jo? Jo, normálně jako klídlo, jasně. Takže tady dolů. Otoč tam pak tím kolečkem ještě jednou, jo? O jeden. To 521, to se učil. Teď 521, kde to jízko slyším dobře, příjem. To je jízko 521, jedná se teda o dvě ohniště na jiných místech a na jednom místě je cirka 5 ohnisek, takže budeme právě teď ztrácet příjem. Teď 521, zde to jízko právě jsem rozuměl. Já jsem tady takhle z blízkosti našel i nějaký pálení, takže to vypadá, že to po nějakým pálení, že bych měl informovat, jestli to náhodou není jejich příjem. Prosím, zkuste kontaktovat, protože to vypadá, že tady někdo vkátěl stromy a následně asi něco páluje, taky takhle příjem. Tady 521 právě jsem rozuměl, takže jsou to ohniště bez dohledu a normálně to tam teda hoří, nebo se to nějak rozšiřuje, abych, když se mě budou ptát, abych jim byl schopen odpovědět příjem. Tady 521 z jednoho místa se kouří, nehoříte je to bez dohledu a na to druhé místo je teprve příjem. Tady 521, do té jízko zprávy jsem rozuměl, takže já tady toho ohlašovatele budu kontaktovat, že by si to teda měl přijít nějakým způsobem vysvětlit, nebo si to tam začít hlídat příjem. Číselka nahoru za náma, příjem. Je na světelný doleva a hned za Lidlem znova doleva a oni budou tady takhle v tom lese, nahoře. Ale musí se ten rybník takhle dobět. Takhle obět, jasně. Jo, tamhle jsou. Dobrý, můžeš to vypnout. Takže a tady najdeš na ten, buď to tamhle po tom Michale, chodníku, slyšíš mě přijít o nebo nahoru, tady příjem. můžeš, jak chceš, ale tamhle možná po tom chodníku a po trávě. Rozumím, Jeru. No i když nevím, jestli to, no ale tady oni jeli taky, hele. Ne, takhle to ne. No, dobře. Jo, jeli tady, tak to vem tudy, ale nejezdí Vadí, po mám trávě. Převíz levo. Teď 521, zde jízdo, zkouška spojení příjem. 521,
Paní 121 příčet. Paní 521 ze Krýsko, tak já jsem mluvil tím ohlašovatelem a on mi říká, že tam jako furt trvá to pálení a že ten pán, který to tam teda má na starosti, tak musel prostě přijet, protože přejíždí mezi několika místy, ale pro jestli se to teda nerozšiřuje tak dále, takže to prý máte nechat, protože oni budou pálit dál a že prý že ty doznavatelský březinek furt takhle dolejí, takže jestli tam nehrozí tak nějaký rozšíření a jenom to kouří, tak to nemáte zajímat, protože oni budou dál pokračovat v pálení, protože ten pán tady určitě Počkej, jenom na jiné místo a dělají to na více místech příjem. Rozumím, takže to pálení v té stráně Pokátní necháme na tom druhá dozor, ale je tady jenom pálení v lese a tady pálení určitě nebylo, tady se jedná o nekontrolovaný hoření, tady budeme zahajovat hasiči práce přijete. Není 521 a právě jsem rozuměl. Máte to a přesuneme to semka, jo? Tam jestli to pán nebude hlídat, jestli přejíždí mezi ložištěma, takže budeme hasit tady tuhle tu stranu, tady je to nekontrolovaný v lese, bez pálení přijeme. Až nahoru. To je zase jednotka Bedřichov, 1+5 na místě. 521, jednotka MTA Bedřichov na místě zásahu 3. To je 521, právě jsem rozuměl. Asi máte jít jméno.